duha. Pepa se svojí rodinou jedou na výlet do kopců. Tak kdy už tam budeme? Ještě chvilku, Pepo. Zahrajeme si hru. Kdo z nás první najde auto jeho oblíbené barvy? Ano! Moje oblíbená barva je zelená. Moje oranžová. A moje zase červená. Tome, jaká je tvá oblíbená barva? Modrá. Tomáškova oblíbená barva je modrá. Uvidíme, jaká barva auta se objeví první. Dobrá. Přijíždí kočička Máňa v zeleném autě. Haha, zelené, to je moje barvička, vyhrál jsem. Ahoj, Máňo. Miau. Ahoj, Pepo. Teď jede pejsek Dany v dědečkově nákladáčku. Oranžová, vyhrála jsem. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepo. Haha, tamhle je další auto. To je Zuzka. Ahoj. Ahoj, Pepo. Pepo. Jasně, Tome, to je modré auto. Vyhrál jsi. To je ale hloupá hra. Po červeném autě není nikde ani stopy. Tady jede jedno červené auto, Pepo. Kde? Jakou barvu má naše auto? Je červené. Vyhrála jsem, vyhrála! Rodina dorazila do hor. Budeme mít úžasný výhled, až se vyšplháme na vrcholek. A jsme tu! Hurá! Koukněte, jaká je tu nádherná vyhlídka. Ale co to? Začalo náhle pršet. Kde je ten krásný výhled? No, tamhle je krásný výhled. Je to stánek se zmrzlinou slečny Zaječice. Zdravím vás. Dobrý den, pane Pašíku. 4x zmrzlinu, prosím. A jakou byste rád? Mentolovou, pomerančovou, jahodovou a borůvkovou, prosím. Dobrá. Koukněte, co mám. Zmrzlinu. A naše oblíbené barvy. Přesně tak. Zelenou pro mě. Oranžovou pro mě. Jahodovou pro mě. A Tomáškova je... Ola! Je, ukazuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha! Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen když prší a do toho svítí sluníčko. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy? Ano. Červená a oranžová a zelená a modrá. Jo. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. O, půjdeme hledat ten poklad hned. Tak jo. Vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Slunce září a déšť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Je, kam ta duha zmizela? Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá, duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce září a déšť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Neplatí, Tomášku. Možná nám tu duha nechala nějaký poklad. Tamhle něco vidím. Našel jsi duhový poklad, tati? Ano, velkou louži. Velikou plátivou louži. Hurá! Tak tohle je ten nejlepší duhový poklad ze všech. Králíček Ríša. Pepa s Tomáškem si hrají ve svém pokojíčku. Tohle je nejlepší dům ze všech. Tomáši, králíček Ríša je tady. Tomíku. Ríša. Dinosaj. Dinosaj.
Hába, Ríšo, odpoledne si tě zase vyzvednu. Tomáš a Ríša jsou nejlepšími kamarády. Tome, Ríšo, zbořili jste mi můj nový dům. Prosím, hrajte si něco míň skákavého. Tom udělala z košíku na hračky velikou sopku. Ríša postavil ze stromů džungli. Tom vytvořil z písmenkových kostiček řeku. Dinosaurus! Tom s Ríšou přeměnili pokojíček na dinosaurov. Já odcházím! Děláte hrozný binec! Já říkám brambora. A já říkám bačkora. Brambora. Bačkora. Brambora. Na deštivých dnech je prima, že se můžeme dívat na důležité programy v televizi. Bačkora. Brambora. Bačkora. Brambora. Mami, Tomík s Ríšou předělali pokojíček na dinosaurov. A v dinosaurově je strašný binec. Tom tady má svého nejlepšího kamaráda a já si tu nemám s kým hrát. Mohla bys pozvat ovečku Zuzanku. Zuzka je nejlepší kamarádka Pepy. Opravdu může Zuzanka přijít? A teď hned? Zavoláme jí. Ne. Haló, tady ovečka Zuzanka. Zuzi, to jsem já. Mohla bys teď přijít k nám domů? Ovšem, Pepo, mám vzít svoji uniformu sestřičky. Ano, a přijď rychle. Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednou. Tome, Ríšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. A já jsem důležitý doktor. Tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore. Má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele. A tenhle dinosaurus nemocí až celý sfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Už! V nemocnici musí být ticho. A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne, v pohádkové říši nejsou nádraží. Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláčů? Tom s Ríšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže? Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže. A k čemu blátivé kaluže jsou? Ke skákání a dovádění. Všichni po skakování a dovádění v blátivých loužích milují. A je jedno, jestli jsou to velké holky nebo malí kluci. Slečna Delfína. Haló, tady je tatínek Pašík. Misi je Pašíku, komu telefon? No, něco se s tím telefonem stalo. Slyšíš? Z toho telefonu lezou nesmysly. Alo, komu telefon? Alo, monsieur. Est-ce que dauphin de ste poajou? Oui. Pour le train? Au revoir. To byl monsieur Oslík. Je to Francouz. To jsem si myslel. Mami, co ti říkal monsieur Oslík? Ptal se, jestli k nám může přijet malá delfína. Jeminkote! Slečna Delfína je francouzská kamarádka Pepy. Delfína si k nám přijede procvičovat naši řeč. Hurá! Měli bychom si pospíšit. Vlak s Delfínou to bude co nevidět. Konečná stanice! My
vystupovat. To je vlak s delfínou. Delfínkou. Bonjour. Bonjour znamená ve francouzštině ahoj. Bonjour. Bonjour. Bonjour, pane oslíku. Ježkovi oči. Ten obrovský loďák je delfíny? Ano, delfína si sebou přivezla jen pár věciček, které tu pravděpodobně nemáte. Sýr, bagety, rajské a vodu. Tak pá, delfínko, vyzvednu si tě zítra večer. Kam dáme ten delfínin kufřík? Do mého pokojíčku, určitě se tam vejde. Ten kufr máš jen na jednu noc? No, ano. A proto jsem si zabalila pouze menší kufříček. Uf. No, delfínka si potřebuje procvičovat náš jazyk. Musíme ji všichni pomoct. Ano, maminko. Nejprve se musím omluvit. Nemluvím česky příliš dobře. Nemluvíš tak špatně. Jste velmi laskav, monsieur Pašíku, ale mohu vám položit několik otázek ohledně hovorové češtiny? Samozřejmě. Jsem odborník na řeč. Jen se ptej. Jsou odlučitelné infinitivy tvarem nepravidelného slovesa nebo zájmena minulého? Už je trochu pozdě. Neuložíme delfínku do pelíšku? Mami, mami, může delfínka spát se mnou v postýlce, každá na jednom konci? Výborný nápad, Pepi. Pepi s delfínou budou spát každá na jednom konci postýlky. Tak, dětičky, hezky spěte. Zítra vás čeká náročný den. Delfínka s tebou půjde do školky. Jú. Dorme bien. Dorme bien je francouzsky sladké sny. Já nemůžu vůbec spát. Tak si zaspíváme písničku jako u kolébavku. Ano. Frère Jacques, dormez-vous, dormez-vous, sonne matine, sonne matine. Delfínina francouzská ukolébavka všechny hezky uspala. Delfína se jela podívat do Pepiny školičky. Paní učitelko, to je moje francouzská kamarádka Delfína Oslíková. Bonjour. Bonjour, delfínko. Delfína včera večer zpívala krásnou francouzskou písničku. Můžeme ji naučit naši písničku? Co třeba písničku Bing Bong Bing? Ano, zaspívejte mi Bing Bong Bing. To bude pro moje procvičování výborné. Dobře. Brunkáme do noty, zpíváme novoty, jako Bing a Bong a Bing. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bang, bing, boo. Bong, bing, boo, bing, bong, bing, bing, bong, bing, bang, bing, boo. Bezva, naučila jsem se spoustu nových slovíček. Bing, bong, bingli, bangli, boo. Ne. Princezna Pepa. Pepa a Tom jsou ve svých postýlkách. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dědeček s babičkou přišli na večeři. Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Kde pak jsou děti? Ty už spí. Ale já jsem je tak chtěla vidět. Můžu nakouknout? Dobře, babičko, ale opravdu potichu. Babička! Bájíška! Dobrý večer, drahouškové moji. Měli byste spát. Řekni nám pohádku. Tak dobře, ale slíbíte mi, že potom budete spinkat. Půjdeme spát, ale až po pohádce. Tak jo, byl jednou jeden malý... Kluk jménem Poník Peťa a našel kouzelnou fazoli. Správně. A tak Péťa tu fazoli zasadil a ta rostla na obřím stonku, který sahal přímo až do nebes. Tak to bylo. Péťa vyšplhal až na samý vrcholek a našel tam... strašného velkého obra. Ale to se mi nelíbí, já chci princeznu. Aha, dobře. A našel tam překrásnou princeznu Pepu a statečného rytíře Sira Toma. A tak
taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Aha, ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete šmec. No, strašlivý! Pepo, Tome, do postýlek. Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. Grrr. A také moc hladového krále. Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně až do smrti, to je konec. A pak měli večírek. A přišli všichni jejich přátelé. Výborně, mám dojem, že je tam půjdu srovnat. Tatínku. Vždyť už skoro spí. Děkuji, a teď se postarám já. Ale musíš dokončit tu pohádku, mami. No dobře, rychle mi řekni, o co tam šlo. Kdysi dávno, před dávnými časy, byla jednou jedna... Maminka je nahoře už nějak moc dlouho. Slyším nějaké chrápání. Konečně. Pepa a Tomáš už usnuli. A pak všichni žili šťastně až do smrti. A to je konec. Pepo, Tome. Tiše, maminka nám usnula. Ho. Takže princezna Pepa je tou nejlepší vypravěčkou pohádek na dobrou noc. Přesně tak. To jsem. Opraní. Tatínek dnes ráno pral. Tati, co je to za tričko? To je moje tričko na fotbal. Tatínek bude dnes odpoledne hrát fotbal. Ale napřed musím jít do práce. Pěkný den. Ahoj. Ahoj. Chudák tatínek. Musí jet do práce pracovat. Ach jo, chudák tatínek. Pojďte, budeme si hrát. Ano, jdeme si hrát. Pepa miluje skákání v blátivých kaluzích. Tomík miluje skákání v blátivých kaluzích. I maminka má ráda skákání v blátivých kalužích. A je. Mami, zamazali jsme tatínkovo fotbalové tričko blátem. To nic, prostě to vypereme. Bude to vyprané raz, dva a tatínek vůbec nepozná, že bylo od bláta. Podívám se, co bych s tím ještě vyprala. Moje šatičky jsou taky od bláta. Maminka s Tomášem našli další věci na vyprání. Velmi dobře, Tome. Prádlo dáme dovnitř. A pak zapneme tohle. Automatická pračka se plní horkou vodou s mýdlovými bublinkami. Splouk, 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 splouk.
automatická pračka roztřásla celou místnost. Pepo, kde máš šatičky? Byly špinavé, beru je. Cože? O, ne. Podívej, mami, moje červené šatičky jsou zase krásně čisté. Ano, Pepo, ale co udělali s ostatním prádlem? No nazdar, Pepiny šaty ostatní prádlo obarvili do růžova. Růžová není moc dobrá barva na fotbalový dres. Tatínek se vrátil domů z práce. Zdravím, moji milí. Ahoj, tati. Tatínku, máme tady malý problém. My jsme... To mi povíš později, maminko. Musím si zbalit věci na fotbal. Kde mám fotbalové tričko? Tady. Neblázni, Pepo. To je přece maminčino tričko. Je růžové. Ne, tatínku. To je tvoje tričko na fotbal. Bylo tak trochu od bláta. Tak jsme ho vyprali. A všechno se to nějak pokazilo. Promiň, tati. Nemůžu si vzít na fotbal růžové tričko. A proč ne, tati? Růžová je skvělá barva. Co si o tom myslíš, Tome? Tomáš nemá rád růžovou. Už jsou tady tatínkovi přátelé. Pan Bík, pan Králík, pan Poník a pan Zebra. Půjde si s námi pan Pašík zahrát. Jen malý okamžik. Můj tým hraje v bílém. Potřebuju bílé tričko. Ale tatínku, máš přece bílé tričko. Jen si sundej sako. Vidíš? Skvělý nápad. Děkuju, Pepo. Ahoj, moji přátelé. Ahoj, pane Pašíku. Pěkné tričko. Moc pěkné. Děkuju. Tak honem jdeme si zahrát. Ano! Hurá! Tati, zamazal jsi celé tričko od bláta. Jasně, Pepo. Tričko na fotbal je vždycky zamazané od bláta. Tatínek moc rád hraje fotbal. Všichni rádi hrají fotbal, zvlášť když je bláto. Knihovna. Je čas jít spát. Dobrou noc, Pepo. Dobrou noc, Tome. Přečteš mi ještě pohádku, prosím? Tak dobře, přečtu ti z knížky o červené opičce. S té mi čteš pořád. Červená opička se vykoupe, vyčistí si zuby a jde spát. Ano, tak to opravdu je? Chtěla bych jinou pohádku. O modrém tygrovi, zeleném pavoučkovi, oranžovém tučňákovi. A co je tohle? To je báječný svět betonu. Všude jsem tu knihu hledal. To je tvoje knížka, tati? Tuhle knížku jsem si půjčil z knihovny. A co je to knihovna? Odtamtud si půjčuješ knihy, Pepi. A když je dočteš, vrátíš je zpátky. Ale tatínek tuhle knížku vrátit zpátky zapomněl. Měl jsem ji opravdu moc dlouhou dobu. To nevadí. Můžeš ji tam vrátit zítra. Ale teď je čas jít na kutě. Až mi tatínek přečte nějakou pohádku. Tady nejsou žádné pohádky, Pepo. Prosím, přečti mi něco, tak, tati. Jo. Báječný svět betonu. Beton je stavební materiál, který obsahuje písek, vodu a chemické příměsi. Kapitola 1. Písek. Pepa, Tom i maminka usnuli. Je ráno. Pepi s rodinou jdou do knihovny. Je. Je. Proč je tu tolik knih? Pepi, v knihovně musíš být velmi potichu. Proč? Protože lidé sem chodí, aby si četli hezky v klidu. Další, prosím. Slečna Zaječice je knihovnicí. Zdravím, paní Pašíková, vracíte nám knihy? Ano, slečno Zaječice. Jdeme na to. Proč ten počítač pípá? Kontroluje, jestli jste nebyli nepořádní a neměli knihu půjčenou moc dlouho. Myslím, že tuhle jsem měl půjčenou poněkud déle. To nevadí, pane Pašíku. Nemůže to být tak zlé.
Oh, pane Pašíku, tuhle knížku jste měl přes 10 let. Nepořádný, tatínku. Omlouvám se, slečno. Oh, to je v pořádku. A teď si můžete půjčit další knížky. Slečno Zaječice, můžeme si s Tomem půjčit také knížku, prosím? Ano. Dětské knížky jsou tady v té části. Je, koukni. Víly, květiny, oblékání. Ahoj, Pepo. Ahoj, Dani. Půjčil jsem si knížku o fotbale. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzi. Půjčila jsem si něco o zdravotní péči. Tomáš si vybral knihu o dinosaurech. Dinosaur. Podívejte, co mám. Další dobrodružství ve světě betonu. A tady je o červené opičce. Ne, tu ne. O červené opičce je nuda. To je zase jiný příběh. Třeba bude zábavnější. Sadím se, že nebude. Byla jednou jedna červená opička. Oh, vykoupala se, vyčistila zuby a šla do postýlky. Ne, hupsla do rakety a letěla na měsíc. Jo. Dala si svačinu z dinosaury, plavala po mořském dně a vylezla na tu nejvyšší horu. Byl to velmi náročný den. Bezva, přečti to znova. Můžeme si ji půjčit a číst si ji doma, Pepo. Ale já si chtěla vybrat tuhle knížku, nebo tuhle knížku. Můžeš si domů vzít i 3 knížky, Pepo, jestli chceš. Ano. Ale nesmíš zapomenout vrátit ty knihy zpátky. Ano, slečno Zaječice. A vy také nezapomeňte vrátit tu vaši knihu zpátky, pane Pašíku. Táta už si to bude určitě pamatovat. Ano, Pepo, a ty jistě také. Ho-ho! Daniho pirátská oslava. Dnes má Dani narozeniny a tak pořádá oslavu. Jo, wow, wow. Všichni přišli převlečení za piráty. Poník Péťa je převlečený za kovboje. Zdravím! Nazdárek, kamarádi. To je Daniho dědeček převlečený za piráta. Ahoj, dědo Buráci. Říkejte mi mořský vlku. Ahoj, mořský vlku. Který pak z vás mrzkých pirátů žebroní o dobrodružo a který o klidňonký moře? To je ale legrační řeč. To je pirátský jazyk. Jestli si se mnou chcete hrát na piráty, tak zavrčte. A je to nebezpečná hra? Není, Péťo. Děda Burác mi slíbil, že to bude vážně velmi bezpečná hra. Ale bude to napínavé, takže kdo si chce zahrát? Já! Tak tady je plán. Kdysi jsem měl hromadu zlata, co mi po právu patřilo, ale vzal mě na hůl nějaký kapitán Škrt. Cože? Pirátské řeči je někdy trošku obtížné porozumět. Kapitán Škrt mi vzal můj poklad. Juuu. Víte, že kapitán Škrt je děsivý pirát. Některý z vás už ho možná znáte jako dědu Prasátko. Děda Prasátko. Vy najdete sklíž kapitána Škrta a poklad mi přinesete zpátky a nenecháte se chytit. Hurá! Každý se těší, jak si zahraje pirátskou hru. Haló, dědečku, už jsme na cestě. Velmi dobře. Děda Prasátko a papoušek Lóra hlídají pirátský poklad. S rychlostí naší galeony a s větrem v zádech vyrážíme. Co to znamená? Vzhůru na palubu. Jo! Zastavit, tady jsou záchranné vesty. Na lodi dědy Buráce musí mít všechny děti záchranné vesty. Ten bídák Burác by tu měl být každou chvíli. Tady máš šálek čaje, dědečku. Děkuji, babičko. Konečně, jsme všichni připraveni? Pane mořský vlku, potřebuju jít na záchod. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Co je tam mohlo zdržet tak dlouho? Halo,
je tam děda Burác? Myslel jsem, že si řekl, že jste už na cestě. Ano, ano, už tam skoro jsme. Chvilku trvalo, než jsem dal posádku dohromady. Zvednout kotvy, spustit plachty. Jo, mořský vlku! Rádi veselí, tak to jsme před zemí. Každý z nás hledá rád slavný zlatý poklad. Země na obzoru! Děti dorazili do ovocného sadu dědečka Prasátka. Důležitý je dostat ten zlatý poklad, aniž budete chyceni. Sláva pirátům! Tíše, mami! Doufám, že tu nikde nejsou žádní piráti, co by mi chtěli sebrat můj milovaný poklad. Pepa a její kamarádi získali mince, aniž by přitom byli chyceni. To jsou čokoládové penízky. Všichni milují čokoládové penízky. Mám tě! Děda Burác byl nachytán. Jen mi zkus sebrat můj zlatý poklad. Je můj. Vyhrál jsem ho čestně a po právu. O, ne, nic takového. Ale ano, vyhrál. Děkuji, kapitáne Škrte a mořský vlku, za skvělou pirátskou hru. Ale velmi rádo se stalo. No ovšem, bylo to velice zábavné. Všechno nejlepší, Dany! Tak tohle byla ta nejlepší oslava ze všech. Sláva! Na výletě. Pepa je s rodinou a karavanem na výletě. Dobré ráno, moje malá prasátka. Dobré ráno, tatínku. Miluju kempování. A protože jsme venku, mohli bychom strávit den pozorováním přírody. Výborný nápad, maminko. Podíváme se na program o přírodě. Jedním ze zázraků přírody je pták. Jak milé. Huš, huš, ptáčku. Neslyšíme pořádně televizi. Ale tatínku, přece jsme sem nepřijeli proto, abychom se dívali na televizi. To můžeme dělat doma. To je pravda, maminko. Je spousta míst, která můžeme navštívit. Třeba lesní svět. Co je to lesní svět? Lesní svět je velký prales plný stromů. To bude asi nuda a velká. Nebo je tu bramborové městečko. Co je bramborové městečko? Je to výlet na brambořiště, zakončený ochutnávkou brambor. To vypadá dost zajímavě. Nebo Kačenkov. Co je to Kačenkov? Je to veliká řeka, plná kachníček. Kačenkov! Pojedeme do Kačenkova! Pepa a Tom milují kačenky. Jak se dostaneme do Kačenkova? Bude nás navigovat karavan. Ahoj, kam pojedeme dnes? Do Kačenkova, prosím. Pokračujte ve směru jízdy přímým směrem. Kačenkov, tam jedeme, moc se na něj těšíme. Vítejte v Kačenkově. Kolik vstupenek, prosím? Dvě dospělé a dvě dětské. Ať se vám kachničky líbí. A kde ty kachny jsou? Možná mají prázdniny. Co si takhle dát malou svačinku? Kachny se totiž vždycky objeví... Když si dáváme do nosu. Pepa a Tom milují pikniky. Kačenky. Dost, tati. Rohlík potřebujeme pro kačenky. No dobře. Ahoj, slečny kačenky. A už plavou další kachny. Jsou tu všechny sestřičky a vráškové. A ještě připlouvají další kachny. To jsou dědečkové a babičky. A tohle jsou všechny ostatní tety a strýčkové. A to byla naše poslední svačinka. Kačenky, poděkujte hezky našemu tatínkovi. Hoho, moc rádo se stalo. Miluju, Kačenkov. A přišel čas vyrazit k domovu. Schválně, jaká je nejkratší cesta domů? Jeďte dál, rovně přímo do řeky. O, víš to jistě? Ano, vjeďte rovnou do řeky. Ale v
dobře, přece nemůžeme řídit. Ovšem, to je přece nesmysl. Prosím, stiskněte modré tlačítko. Karavan výjíždí přímo do řeky. Náš karavan se proměnil v loď. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Vítejte ve voze budoucnosti. Hele, to je děda Burác a pejsek Dany. Nazdárek, pane pašíku. Nazdárek. Pip, pip. My si řekoukujeme, jedeme domů. Vyjeďte nahoru na další kopec. Jste u cíle svojí cesty. A jsme doma. Děkujeme za báječný výlet, paní navigace. Ho, rádo se stalo. Je prima jet na výlet, ale je ještě lepší být zpátky doma v našem domečku. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dobrou noc. Duha. Pepa se svojí rodinou jedou na výlet do kopců. Tak kdy už tam budeme? Ještě chvilku, Pepo. Zahrajeme si hru. Kdo z nás první najde auto jeho oblíbené barvy? Ano! Moje oblíbená barva je zelená. Moje oranžová. A moje zase červená. Tome, jaká je tvá oblíbená barva? Modrá. Tomáškova oblíbená barva je modrá. Uvidíme, jaká barva auta se objeví první. Dobrá. Přijíždí kočička Máňa v zeleném autě. Haha, zelené, to je moje barvička, vyhrál jsem. Ahoj, Máňo. Miau. Ahoj, Pepo. Teď jede pejsek Dany v dědečkově nákladáčku. Oranžová, vyhrála jsem. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepo. Haha, tamhle je další auto. To je Zuzka. Ahoj. Ahoj, Pepo. Pepo. Jasně, Tome, to je modré auto. Vyhrál jsi. To je ale hloupá hra. Po červeném autě není nikde ani stopy. Tady jede jedno červené auto, Pepo. Kde? Jakou barvu má naše auto? Je červené. Vyhrála! Rodina dorazila do hor. Budeme mít úžasný výhled, až se vyšplháme na vrcholek. A jsme tu! Hurá! Koukněte, jaká je tu nádherná vyhlídka. Ale co to? Začalo náhle pršet. Kde je ten krásný výhled? No, tamhle je krásný výhled. Je to stánek se zmrzlinou slečny Zaječice. Zdravím vás. Dobrý den, pane pašíku. 4x zmrzlinu, prosím. A jakou byste rád? Mentolovou, pomerančovou, jahodovou a borůvkovou, prosím. Dobrá. Koukněte, co mám. Zmrzlinu. A naše oblíbené barvy. Přesně tak. Zelenou pro mě. Oranžovou pro mě. Jahodovou pro mě. A Tomáškova je... Ola! Ukazuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha! Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen, když prší a do toho svítí sluníčko. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy? Ano. Červená a oranžová a zelená a modrá. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. O, půjdeme hledat ten poklad hned? Tak jo. Vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Slunce září a déšť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Yeah.
kam ta duha zmizela? Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce září a déšť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Neplatej, Tomášku. Možná nám tu duha nechala nějaký poklad. Tamhle něco vidím. Našel jsi duhový poklad, tati? Ano, velkou louži. Velikou plátivou louži. Hurá! Tohle je ten nejlepší duhový poklad ze všech. Králíček Rýša. Pepa s Tomáškem si hrají ve svém pokojíčku. Tohle je nejlepší dům ze všech. Tomáši, králíček Rýša je tady. Tomíku. Rýša. Dinosaj. Dinosaj. Haba, Rýšo, odpoledne si tě zase vyzvednu. Tomáš a Rýša jsou nejlepšími kamarády. Tom udělal z košíku na hračky velikou sopku. Rýša postavil ze stromů džungli. Tom vytvořil z písmenkových kostiček řeku. Dinosaurus! Tom s Rýšou přeměnili pokojíček na dinosaurus. Já odcházím! Děláte hrozný binec! Já říkám brambora. A já říkám bačkora. Brambora. Bačkora. Brambora. Na deštivých dnech je prima, že se můžeme dívat na důležité programy v televizi. Bačkora! Brambora! Bačkora! Brambora! Mami, Tomík s Rýšou předělali pokojíček na dinosaurov. A v dinosaurově je strašný binec. Tom tady má svého nejlepšího kamaráda a já si tu nemám s kým hrát. Mohla bys pozvat ovečku Zuzanku. Zuzka je nejlepší kamarádka Pepy. Opravdu může Zuzanka přijít? A teď hned. Zavoláme jí. Ne. Haló, tady ovečka Zuzanka. Suzi, to jsem já. Mohla bys teď přijít k nám domů? Ovšem, Pepo, mám vzít svoji uniformu sestřičky. Ano, a přijď rychle. Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednou. Tome, Rýšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. A já jsem důležitý doktor. Tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore. Má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele. A tenhle dinosaurus nemocí až celý sfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Už v nemocnici musí být ticho. A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne, v pohádkové říši nejsou nádraží. Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláč? Tom s Rýšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže? Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže!
A k čemu blátivé kaluže jsou? Ke skákání a dovádění! Všichni poskakování a dovádění v blátivých loužích milují a je jedno, jestli jsou to velké holky nebo malí kluci. Slečna Delfína. Haló, tady je tatínek Pašík. Monsieur Pašíku, comment allez-vous? No, něco se s tím telefonem stalo. Quel temps fait-il un grand bretagne? Slyšíš? Z toho telefonu lezou nesmysly. Allô, comment allez-vous? Allô, monsieur. Est-ce que Dauphine de Stepoajou? Oui. Pour le train? Au revoir. To byl monsieur Oslík. Je to Francouz. To jsem si myslel. Mami, co ti říkal monsieur Oslík? Ptal se, jestli k nám může přijet malá Delfína. Je, minkote! Slečna Delfína je francouzská kamarádka Pepy. Delfína si k nám přijede procvičovat naši řeč. Hurá! Měli bychom si pospíšit, vlak s Delfínou to bude co nevidět. Konečná stanice, vystupovat! To je vlak s Delfínou! Bonjour. Bonjour znamená ve francouzštině ahoj. Bonjour. Bonjour. Bonjour, pane oslíku. Ježkovi oči. Ten obrovský loďák je Delfíny? Ano, Delfína si sebou přivezla jen pár věciček, které tu pravděpodobně nemáte. Sýr, bagety, rajské a vodu. Tak pá, Delfínko, vyzvednu si tě zítra večer. Kam dáme ten delfínin kufřík? Do mého pokojíčku, určitě se tam vejde. Ten kufr máš jen na jednu noc? No, ano. A proto jsem si zabalila pouze menší kufříček. Uf. No, delfínka si potřebuje procvičovat náš jazyk. Musíme ji všichni pomoct. Ano, maminko. Nejprve se musím omluvit. Nemluvím česky příliš dobře. Nemluvíš tak špatně. Jste velmi laskav, monsieur Pašíku, ale mohu vám položit několik otázek ohledně hovorové češtiny? Samozřejmě. Jsem odborník na řeč. Jen se ptej. Jsou odlučitelné infinitivy tvarem nepravidelného slovesa nebo zájmena minulého? Už je trochu pozdě. Neuložíme delfínku do pelíšku? Mami, mami, může delfínka spát se mnou v postýlce, každá na jednom konci. Výborný nápad, Pepi. Pepi s delfínou budou spát každá na jednom konci postýlky. Tak, dětičky, hezky spěte. Zítra vás čeká náročný den. Delfínka s tebou půjde do školky. Jú. Dorme bien. Dorme bien je francouzsky sladké sny. Já nemůžu vůbec spát. Tak si zaspíváme písničku jako u kolébavku. Ano. Frère Jacques, dormez-vous, sonne matine, sonne matine. Delfínina francouzská u kolébavka všechny hezky uspala. Delfína se jela podívat do Pepiny školičky. Paní učitelko, to je moje francouzská kamarádka Delfína Oslíková. Bonjour. Bonjour, Delfínko. Delfína včera večer zpívala krásnou francouzskou písničku. Můžeme ji naučit naši písničku? Co třeba písničku Bing Bong Bing? Ano, zaspívejte mi Bing Bong Bing. To bude pro moje procvičování výborné. Dobře. Brunkáme do noty, zpíváme novoty, jako Bing a Bong a Bing. Bong Bing Bu, Bing Bong Bing, Bing Bong Bing Li Bang Li Bu. Bong Bing Bu, Bing Bong Bing, Bing Bong Bing Li Bang Li Bu. Bezva, naučila jsem se spoustu nových slovíček. Bing, bong, bingli, bangli, bú. Princezna Pepa. Pepa a Tom jsou ve svých postýlkách. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dědeček s babičkou přišli na večeři. A
Ahoj. Ahoj. Dobrý večer. Kde pak jsou děti? Ty už spí. Ale já jsem je tak chtěla vidět. Můžu nakouknout? Dobře, babičko, ale opravdu potichu. Babička! Bájiška! Dobrý večer, drahouškové moji. Měli byste spát. Řekni nám pohádku. Tak dobře, ale slíbíte mi, že potom budete spinkat. Půjdeme spát, ale až po pohádce. Tak jo. Byl jednou jeden malý... Kluk jménem Poník Peťa a našel kouzelnou fazoli. Správně. A tak Peťa tu fazoli zasadil a ta rostla na obřím stonku, který sahal přímo až do nebes. Tak to bylo. Peťa vyšplhal až na samý vrcholek a našel tam... strašného velkého obra. Ale to se mi nelíbí, já chci princeznu. Aha, dobře. A našel tam překrásnou princeznu Pepu a statečného rytíře Syra Toma. A taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Aha, ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete šmec. Strašlivý! Tome, do postýlek! Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. A také moc hladového krále. Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně až do smrti, to je konec. A pak měli večírek. A přišli všichni jejich přátelé. Výborně, mám dojem, že je tam půjdu srovnat. Tatínku. Vždyť už skoro spí. Děkuji, a teď se postarám já. Ale musíš dokončit tu pohádku, mami. No dobře, rychle mi řekni, o co tam šlo. Kdysi dávno, před dávnými časy, byla jednou jedna... Maminka je nahoře už nějak moc dlouho. Slyším nějaké chrápání. Konečně. Pepa a Tomáš už usnuli. A pak všichni žili šťastně až do smrti. A to je konec. Pepo, Tome. Tiše, maminka nám usnula. Ho. Takže princezna Pepa je tou nejlepší vypravečkou pohádek na dobrou noc. Přesně tak. To jsem. Opraní. Tatínek dnes ráno pral. Tati, co je to za tričko? To je moje tričko na fotbal. Tatínek bude dnes odpoledne hrát fotbal? Yeah! Ale napřed musím jít do práce. Pěkný den. Ahoj. Ahoj. Chudák tatínek. Musí jet do práce pracovat. Ach jo, chudák tatínek. Pojďte, budeme si hrát. Ano, jdeme si hrát.
Pepa miluje skákání v blátivých kalužích. Tomík miluje skákání v blátivých kalužích. I maminka má ráda skákání v blátivých kalužích. A je. Mami, zamazali jsme tatínkovo fotbalové tričko blátem. To nic, prostě to vypereme. Bude to vyprané raz, dva a tatínek vůbec nepozná, že bylo od bláta. Podívám se, co bych s tím ještě vyprala. A moje šatičky jsou taky od bláta. Maminka s Tomášem našli další věci na vyprání. Velmi dobře, Tome. Prádlo dáme dovnitř. A pak zapneme tohle. Automatická pračka se plní horkou vodou s mýdlovými bublinkami. Automatická pračka roztřásla celou místnost. Pepo, kde máš šatičky? Byly špinavé, peru je. Cože? O, ne. Podívej, mami, moje červené šatičky jsou zase krásně čisté. Ano, Pepo, ale co udělali s ostatním prádlem? No nazdar, Pepiny šaty ostatní prádlo obarvili do růžova. Růžová není moc dobrá barva na fotbalový dres. Tatínek se vrátil domů z práce. Zdravím, moji milí. Ahoj, tati. Tatínku, máme tady malý problém. My jsme... To mi povíš později, maminko. Musím si zbalit věci na fotbal. Kde mám fotbalové tričko? Tady. Neblázni, Pepo. To je přece maminčino tričko. Je růžové. Ne, tatínku, to je tvoje tričko na fotbal. Bylo tak trochu od bláta. Tak jsme ho vyprali. A všechno se to nějak pokazilo. Promiň, tati. Nemůžu si vzít na fotbal růžové tričko. A proč ne, tati? Růžová je skvělá barva. Co si o tom myslíš, Tome? Tomáš nemá rád růžovou. Už jsou tady tatínkovi přátelé. Pan Bík, pan Králík, pan Poník a pan Zebra. Půjde si s námi pan Pašík zahrát. Jen malý okamžik. Můj tým hraje v bílém. Potřebuju bílé tričko. Ale tatínku, máš přece bílé tričko. Jen si sundej sako. Vidíš? Skvělý nápad. Děkuju, Pepo. Ahoj, moji přátelé. Ahoj, pane Pašíku. Pěkné tričko. Moc pěkné. Děkuju. Tak honem jdeme si zahrát. Ano! Tati, zamazal jsi celé tričko od bláta. Jasně, Pepo. Tričko na fotbal je vždycky zamazané od bláta. Tatínek moc rád hraje fotbal. Všichni rádi hrají fotbal, zvlášť když je bláta. Knihovna. Je čas jít spát. Dobrou noc, Pepo. Dobrou noc, Tome. Přečteš mi ještě pohádku, prosím? Tak dobře, přečtu ti z knížky o červené opičce. S té mi čteš pořád. Červená opička se vykoupe, vyčistí si zuby a jde spát. Ano, tak to opravdu je? Chtěla bych jinou pohádku. O modrém tygrovi, zeleném pavoučkovi, oranžovém tučňákovi a co je tohle? To je báječný svět betonu. Všude jsem tu knihu hledal. To je tvoje knížka, tati? Tuhle knížku jsem si půjčil z knihovny. A co je to knihovna? Odtamtud si půjčuješ knihy, Pepi. A když je dočteš, vrátíš je zpátky. Ale tatínek tuhle knížku vrátit zpátky zapomněl. Měl jsem ji opravdu moc dlouhou dobu. To nevadí. Můžeš ji tam vrátit zítra, ale teď je čas jít na kutě. Až mi tatínek přečte nějakou pohádku. Tady nejsou žádné pohádky, Pepo.
Prosím, přečti mi něco, tak tati. Jo. Báječný svět betonu. Beton je stavební materiál, který obsahuje písek, vodu a chemické příměsi. Kapitola 1. Písek. Pepa, Tom i maminka usnuli. Je ráno. Pepi s rodinou jdou do knihovny. Je. Je. Proč je tu tolik knih? Pepi, v knihovně musíš být velmi potichu. Proč? Protože lidé sem chodí, aby si četli hezky v klidu. Další, prosím. Slečna Zaječice je knihovnicí. Zdravím, paní Pašíková, vracíte nám knihy? Ano, slečno Zaječice. Jdeme na to. Proč ten počítač pípá? Kontroluje, jestli jste nebyli nepořádní a neměli knihu půjčenou moc dlouho. Myslím, že tuhle jsem měl půjčenou poněkud déle. To nevadí, pane Pašíku. Nemůže to být tak zlé. Pane Pašíku, tuhle knížku jste měl přes 10 let. Nepořádný, tatínku. Omlouvám se, slečno. To je v pořádku. A teď si můžete půjčit další knížky. Slečno Zaječice, můžeme si s Tomem půjčit také knížku, prosím? Ano, dětské knížky jsou tady v té části. Je, koukni. Víly, květiny, oblékání. Ahoj, Pepo. Ahoj, Dani. Půjčil jsem si knížku o fotbale. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzi. Půjčila jsem si něco o zdravotní péči. Tomáš si vybral knihu o dinosaurech. Dinosaur. Podívejte, co mám. Další dobrodružství ve světě betonu. A tady je o červené opičce. Ne, tu ne. O červené opičce je nuda. To je zase jiný příběh. Třeba bude zábavnější. Sadím se, že nebude. Byla jednou jedna červená opička. Vykoupala se, vyčistila zuby a šla do postýlky. Ne, hupsla do rakety a letěla na měsíc. Dala si svačinu z dinosaury, plavala po mořském dně a vylezla na tu nejvyšší horu. Byl to velmi náročný den. Bezva, přečti to znova. Můžeme si ji půjčit a číst si ji doma, Pepo. Ale já si chtěla vybrat tuhle knížku, nebo tuhle knížku. Můžeš si domů vzít i 3 knížky, Pepo, jestli chceš. Ano. Ale nesmíš zapomenout vrátit ty knihy zpátky. Ano, slečno Zaječice. A vy také nezapomeňte vrátit tu vaši knihu zpátky, pane Pašíku. Táta už si to bude určitě pamatovat. Ano, Pepo, a ty jistě také. Ho-ho. Daniho pirátská oslava. Dnes má Dani narozeniny a tak pořádá oslavu. Všichni přišli převlečení za piráty. Poník Péťa je převlečený za kovboje. Zdravím! Nazdárek, kamarádi! To je Daniho dědeček převlečený za piráta. Ahoj, dědo Buráci! Říkejte mi mořský vlku. Ahoj, mořský vlku! Který pak z vás mrzkých pirátů žebroní o dobrodružo a který o klidňonký moře? To je ale legrační řeč. To je pirátský jazyk. Jestli si se mnou chcete hrát na piráty, tak zavrčte. A je to nebezpečná hra? Není, Péťo. Děda Burác mi slíbil, že to bude vážně velmi bezpečná hra. Ale bude to napínavé, takže kdo si chce zahrát? Já! Tak tady je plán. Kdysi jsem měl hromadu zlata, co mi po právu patřilo, ale vzal mě na hůl nějaký kapitán Škrt. Cože? Pirátské řeči je někdy trošku obtížné porozumět. Kapitán Škrt mi vzal můj poklad. Víte, že kapitán Škrt je děsivý pirát. Některý z vás už ho možná znáte jako dědu prasátko.
Děda prasátko! Vy najdete sklíž kapitána Škrta a poklad mi přinesete zpátky a nenecháte se chytit. Hurá! Každý se těší, jak si zahraje pirátskou hru. Haló, dědečku, už jsme na cestě. Velmi dobře. Děda prasátko a papoušek Lóra hlídají pirátský poklad. S rychlostí naší galeony a s větrem v zádech vyrážíme. Co to znamená? Vzhůru na palubu. Jo! Zastavit, tady jsou záchranné vesty. Na lodi dědy Buráce musí mít všechny děti záchranné vesty. Ten bídák Burác by tu měl být každou chvíli. Tady máš šálek čaje, dědečku. Děkuji, babičko. Konečně, jsme všichni připraveni? Pane morský vlku, potřebuju jít na záchod. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Co je tam mohlo zdržet tak dlouho? Haló? Je tam děda Burác? Myslel jsem, že si řekl, že jste už na cestě. Ano, ano, už tam skoro jsme. Chvilku trvalo, než jsem dal posádku dohromady. Zvednout kotvy, spustit plachty. Jo, mořský vlku! Piráti veselí, tak to jsme před zemí. Každý z nás hledá rád, slavný zlatý poklad. Země na obzoru! Děti dorazili do ovocného sadu dědečka prasátka. Důležitý je dostat ten zlatý poklad, aniž budete chyceni. Sláva pirátům! Tíše, mami. Doufám, že tu nikde nejsou žádní piráti, co by mi chtěli sebrat můj milovaný poklad. Pepa a její kamarádi získali mince, aniž by přitom byli chyceni. To jsou čokoládové penízky. Všichni milují čokoládové penízky. Mám tě! Děda Burác byl nachytán. Jen mi zkus sebrat můj zlatý poklad. Je můj. Vyhrál jsem ho čestně a po právu. No, ne, nic takového. Ale ano, vyhrál. Děkuji, kapitáne Škrte a mořský vlku, za skvělou pirátskou hru. Ale velmi rádo se stalo. No ovšem, bylo to velice zábavné. Všechno nejlepší, Dany! Tak tohle byla ta nejlepší oslava ze všech. Sláva! Na výletě. Pepa je s rodinou a karavanem na výletě. Dobré ráno, moje malá prasátka. Dobré ráno, tatínku. Miluju kempování. A protože jsme venku, mohli bychom strávit den pozorováním přírody. Výborný nápad, maminko. Podíváme se na program o přírodě. Jedním ze zázraků přírody je pták. Jak milé. Huš, huš, ptáčku. Neslyšíme pořádně televizi. Ale tatínku, přece jsme sem nepřijeli proto, abychom se dívali na televizi. To můžeme dělat doma. To je pravda, maminko. Je spousta míst, která můžeme navštívit. Třeba lesní svět. Co je to lesní svět? Lesní svět je velký prales plný stromů. To bude asi nuda a velká. Nebo je tu bramborové městečko. Co je bramborové městečko? Je to výlet na brambořiště, zakončený ochutnávkou brambor. To vypadá dost zajímavě. Nebo Kačenkov. Co je to Kačenkov? Je to veliká řeka plná kachniček. Kačenkov! Pojedeme do Kačenkova! Pepa a Tom milují kačenky. Jak se dostaneme do Kačenkova? Bude nás navigovat karavan. Ahoj, kam pojedeme dnes? Do Kačenkova, prosím. Pokračujte ve směru jízdy přímým směrem. Kačenkov, tam jedeme, moc se na něj těšíme. Vítejte v Kačenkově. Kolik vstupenek, prosím? Dvě dospělé a dvě dětské. Ať se vám kachničky líbí. A kde ty kachny jsou?
Možná mají prázdniny. Co si takhle dát malou svačinku? Kachny se totiž vždycky objeví... Když si dáváme do nosu. Pepa a Tom milují pikniky. Hele, to jsou kačenky. Dost, tati. Rohlík potřebujeme pro kačenky. No dobře. Ahoj, slečny kačenky. A už plavou další kachny. Jsou tu všechny sestřičky a vráškové. A ještě připlouvají další kachny. To jsou dědečkové a babičky. A tohle jsou všechny ostatní tety a strýčkové. A to byla naše poslední svačinka. Kačenky, poděkujte hezky našemu tatínkovi. Moc rádo se stalo. Miluju, kačenko. A přišel čas vyrazit k domovu. Schválně, jaká je nejkratší cesta domů? Jeďte dál rovně přímo do řeky. O, víš to jistě? Ano, vjeďte rovnou do řeky. Ale v řece přece nemůžeme řídit. Ovšem, to je přece nesmysl. Prosím, stiskněte modré tlačítko. Karavan vyjíždí přímo do řeky. Náš karavan se proměnil v loď. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Vítejte ve voze budoucnosti. Hele, to je děda Burác a pejsek Dany. Nazdárek, pane pašíku. Nazdárek. My si řekoukujeme, jedeme domů. Vjeďte nahoru na další kopec. Jste u cíle svojí cesty. A jsme doma. Děkujeme za báječný výlet, paní navigace. Ho, rádo se stalo. Je prima jet na výlet, ale je ještě lepší být zpátky doma v našem domečku. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dobrou noc. Duha. Pepa se svojí rodinou jedou na výlet do kopců. Tak kdy už tam budeme? Ještě chvilku, Pepo. Zahrajeme si hru. Kdo z nás první najde auto jeho oblíbené barvy? Ano! Moje oblíbená barva je zelená. Moje oranžová. A moje zase červená. Tome, jaká je tvá oblíbená barva? Modrá. Tomáškova oblíbená barva je modrá. Uvidíme, jaká barva auta se objeví první. Dobrá. Přijíždí kočička Máňa v zeleném autě. Haha, zelené, to je moje barvička, vyhrál jsem. Ahoj, Máňo. Miau. Ahoj, Pepo. Teď jede pejsek Dany v dědečkově nákladáčku. Oranžová, vyhrála jsem. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepo. Haha, tamhle je další auto. To je Zuzka. Ahoj. Ahoj, Pepo. Pepo. Jasně, Tome, to je modré auto. Vyhrál jsi. To je ale hloupá hra. Po červeném autě není nikde ani stopy. Tady jede jedno červené auto, Pepo. Kde? Jakou barvu má naše auto? Je červené. Vyhrála! Rodina dorazila do hor. Budeme mít úžasný výhled, až se vyšplháme na vrcholek. A jsme tu! Hurá! Koukněte, jaká je tu nádherná vyhlídka. Ale co to? Začalo náhle pršet. Kde je ten krásný výhled? No, tamhle je krásný výhled. Je to stánek se zmrzlinou slečny Zaječice. Zdravím vás. Dobrý den, pane pašíku. 4x zmrzlinu, prosím. A jakou byste rád? Mentolovou, pomerančovou, jahodovou a borůvkovou, prosím. Dobrá. Koukněte, co mám. Zmrzlinu. A naše oblíbené barvy. Přesně tak. Zelenou pro mě. Oranžovou pro mě. Jahodovou pro mě. A Tomáškova je... Olé! Mňau.
objevuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha! Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen, když prší a do toho svítí sluníčko. Juu. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy? Ano. Červená a oranžová a zelená a modrá. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. O, půjdeme hledat ten poklad hned? Tak jo. Vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Jedeme! Slunce září a dešť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Je, kam ta duha zmizela? Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá, duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce, září a dešť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Neplatej, Tomášku. Možná nám tu duha nechala nějaký poklad. Tamhle něco vidím. Našel jsi duhový poklad, tati? Ano, velkou louži. Velikou plátivou louži. Hurá! Hurá! Tohle je ten nejlepší duhový poklad ze všech. Králíček Rýša. Pepa s Tomáškem si hrají ve svém pokojíčku. Tohle je nejlepší dům ze všech. Tomáši, králíček Rýša je tady. Tomíku. Rýša. Dinosaj. Dinosaj. Hába, Rýšo, odpoledne si tě zase vyzvednu. Tomáš a Rýša jsou nejlepšími kamarády. Tom udělal z košíku na hračky velikou sopku. Rýša postavil ze stromů džungli. Tom vytvořil z písmenkových kostiček řeku. Dinosaurus! Tom s Rýšou přeměnili pokojíček na dinosaurus. Já odcházím! Děláte hrozný binec! Já říkám brambora. A já říkám bačkora. Brambora. Bačkora. Brambora. Na deštivých dnech je prima, že se můžeme dívat na důležité programy v televizi. Bačkora! Brambora! Bačkora! Brambora! Mami, Tomík s Rýšou předělali pokojíček na dinosaurov. A v dinosaurově je strašný binec. Tom tady má svého nejlepšího kamaráda a já si tu nemám s kým hrát. Mohla bys pozvat ovečku Zuzanku. Zuzka je nejlepší kamarádka Pepy. Opravdu může Zuzanka přijít? A teď hned. Zavoláme jí. Ne. Haló, tady ovečka Zuzanka. Zuzi, to jsem já. Mohla bys teď přijít k nám domů? Ovšem, Pepo, mám vzít svoji uniformu sestřičky. Ano, a přijď rychle. Pa, Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednou. Tome, Rýšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. A já jsem důležitý doktor. Tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore. Má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele.
A tenhle dinosaurus nemocí až celý sfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Hoš, v nemocnici musí být ticho! A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne, v pohádkové říši nejsou nádraží. Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláčů? Tom s Míšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže? Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže. A k čemu blátivé kaluže jsou? Ke skákání a dovádění. Všichni poskakování a dovádění v blátivých loužích milují a je jedno, jestli jsou to velké holky nebo malí kluci. Slečna Delfína. Haló, tady je tatínek Pašík. Misie Pašíku, komu telefon? No, něco se s tím telefonem stalo. Slyšíš? Z toho telefonu lezou nesmysly. Haló, komu telefon? Haló, misie. Est-ce que dauphin de ce poajou? Oui. Pour le train? Au revoir, to byl misie Oslík. Je to Francouz. To jsem si myslel. Mami, co ti říkal misie Oslík? Ptal se, jestli k nám může přijet malá delfína. Je, minkote! Slečna Delfína je francouzská kamarádka Pepy. Delfína si k nám přijede procvičovat naši řeč. Hurá! Měli bychom si pospíšit. Vlak s delfínou to bude co nevidět. Konečná stanice, vystupovat! To je vlak s delfínou! Delfínko! Bonjour! Bonjour znamená ve francouzštině ahoj. Bonjour! Bonjour! Bonjour, pane Oslíku. Ježkovi oči. Ten obrovský loďák je delfíny? Ano, delfína si sebou přivezla jen pár věciček, které tu pravděpodobně nemáte. Sýr, bagety, rajské a vodu. Tak pá, delfínko, vyzvednu si tě zítra večer. Kam dáme ten delfínin kufřík? Do mého pokojíčku, určitě se tam vejde. Ten kufr máš jen na jednu noc? No, ano. A proto jsem si zabalila pouze menší kufříček. Uf. No, delfínka si potřebuje procvičovat náš jazyk. Musíme jí všichni pomoct. Ano, maminko. Nejprve se musím omluvit. Nemluvím česky příliš dobře. Nemluvíš tak špatně. Jste velmi laskav, monsieur Pašíku, ale mohu vám položit několik otázek ohledně hovorové češtiny? Samozřejmě. Jsem odborník na řeč. Jen se ptej. Jsou odlučitelné infinitivy tvarem nepravidelného slovesa nebo zájmena minulého? Už je trochu pozdě. Neuložíme delfínku do pelíšku? Mami, mami, může delfínka spát se mnou v postýlce, každá na jednom konci. Výborný nápad, Pepi. Pepi s delfínou budou spát každá na jednom konci postýlky. Tak, dětičky, hezky spěte. Zítra vás čeká náročný den. Delfínka s tebou půjde do školky. Jú. Dorme bien. Dorme bien je francouzsky sladké sny. Já nemůžu vůbec spát. Tak si zaspíváme písničku jako u kolébavku. Ano. Frère Jacques, dormez-vous, sonne matine, sonne matine. Delfínina francouzská ukolébavka všechny hezky uspala. Delfína se jela podívat do Pepiny školičky. Paní učitelko,
To je moje francouzská kamarádka Delfína Oslíková. Bonjour. Bonjour, Delfínko. Delfína včera večer zpívala krásnou francouzskou písničku. Můžeme ji naučit naši písničku? Co třeba písničku Bing Bong Bing? Ano, zaspívejte mi Bing Bong Bing. To bude pro moje procvičování výborné. Dobře. Broukáme do noty, zpíváme novoty, jako Bing a Bong a Bing. Bong Bing Bu, Bing Bong Bing, Bing Bong Bing, Li Bang Li Bu. Bong Bing Bu. Bezva, naučila jsem se spoustu nových slovíček. Bing, bong, bingli, bangli, bú. Princezna Pepa. Pepa a Tom jsou ve svých postýlkách. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dědeček s babičkou přišli na večeři. Ahoj. Dobrý večer. Kde pak jsou děti? Ty už spí. Ale já jsem je tak chtěla vidět. Můžu nakouknout? Dobře, babičko, ale opravdu potichu. Babička! Bájiška! Dobrý večer, drahouškové moji. Měli byste spát. Řekni nám pohádku. Tak dobře, ale slíbíte mi, že potom budete spinkat. Půjdeme spát, ale až po pohádce. Tak jo, byl jednou jeden malý... Kluk jménem Poník Peťa a našel kouzelnou fazoli. Správně, a tak Peťa tu fazoli zasadil a ta rostla na obřím stonku, který sahal přímo až do nebes. Tak to bylo. Peťa vyšplhal až na samý vrcholek a našel tam... strašného velkého obra. Ale to se mi nelíbí, já chci princeznu. Aha, dobře. A našel tam překrásnou princeznu Pepu. A statečného rytíře Syra Toma. A taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Aha, ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete šmec. Pepo, Tome, do postýlek. Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. A také moc hladového krále. Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně až do smrti, to je konec. A pak měli večírek. A přišli všichni jejich přátelé. Výborně, mám dojem, že je tam půjdu srovnat. Tatínku. Vždyť už skoro spí. Děkuji, a teď se postarám já. Ale musíš dokončit tu pohádku, mami. No dobře, rychle mi řekni, o co tam šlo. Kdysi dávno, před dávnými časy, byla jednou jedna... Maminka je nahoře už nějak moc dlouho.
Slyším nějaké chrápání. Konečně. Pepa a Tomáš už usnuli. A pak všichni žili šťastně až do smrti. A to je konec. Pepo, Tome. Tiše, maminka nám usnula. Ho. Takže princezna Pepa je tou nejlepší vypravěčkou pohádek na dobrou noc. Přesně tak. To jsem. Opraní. Tatínek dnes ráno pral. Tati, co je to za tričko? To je moje tričko na fotbal. Tatínek bude dnes odpoledne hrát fotbal? Ale napřed musím jít do práce. Pěkný den. Ahoj. Ahoj. Chudák tatínek. Musí jet do práce pracovat. Ach jo, chudák tatínek. Pojďte, budeme si hrát. Ano, jdeme si hrát. Pepa miluje skákání v blátivých kalužích. Tomík miluje skákání v blátivých kalužích. I maminka má ráda skákání v blátivých kalužích. A je. Mami, zamazali jsme tatínkovo fotbalové tričko blátem. To nic, prostě to vypereme. Bude to vyprané raz, dva a tatínek vůbec nepozná, že bylo od bláta. Podívám se, co bych s tím ještě vyprala. A moje šatičky jsou taky od bláta. Maminka s Tomášem našli další věci na vyprání. Velmi dobře, Tome. Prádlo dáme dovnitř. A pak zapneme tohle. Automatická pračka se plní horkou vodou s mýdlovými bublinkami. Automatická pračka roztřásla celou místnost. Pepo, kde máš šatičky? Byly špinavé, beru je. Cože? O, ne. Podívej, mami, moje červené šatičky jsou zase krásně čisté. Ano, Pepo, ale co udělali s ostatním prádlem? No nazdar, Pepiny šaty ostatní prádlo obarvili do růžova. Růžová není moc dobrá barva na fotbalový dres. Tatínek se vrátil domů z práce. Zdravím, moji milí. Ahoj, tati. Tatínku, máme tady malý problém. My jsme... To mi povíš později, maminko. Musím si zbalit věci na fotbal. Kde mám fotbalové tričko? Tady. Neblázni, Pepo. To je přece maminčino tričko. Je růžové. Ne, tatínku, to je tvoje tričko na fotbal. Bylo tak trochu od bláta. Tak jsme ho vyprali. A všechno se to nějak pokazilo. Promiň, tati. Nemůžu si vzít na fotbal růžové tričko. A proč ne, tati? Růžová je skvělá barva. Co si o tom myslíš, Tome? Tomáš nemá rád růžovou. Už jsou tady tatínkovi přátelé. Pan Bík, pan Králík, pan Poník a pan Zebra. Půjde si s námi, pan Pašík, zahrát. Jen malý okamžik. Můj tým hraje v bílém. Potřebuju bílé tričko. Ale tatínku, máš přece bílé tričko. Jen si sundej sako. Vidíš? Skvělý nápad. Děkuju, Pepo. Ahoj, moji přátelé. Ahoj, pane Pašíku. Pěkné tričko. Moc pěkné. Děkuju. Tak honem, jdeme si zahrát. Ano! Hurá! Tati, zamazal jsi celé tričko od bláta. Jasně, Pepo. Tričko na fotbal je vždycky zamazané od bláta. Tatínek moc rád hraje fotbal. Všichni rádi hrají fotbal, zvlášť když je bláta.
knihovna. Je čas jít spát. Dobrou noc, Pepo. Dobrou noc, Tome. Přečteš mi ještě pohádku, prosím? Tak dobře, přečtu ti z knížky o červené opičce. S té mi čteš pořád. Červená opička se vykoupe, vyčistí si zuby a jde spát. Ano, tak to opravdu je? Chtěla bych jinou pohádku. O modrém tygrovi, zeleném pavoučkovi, oranžovém tučňákovi a co je tohle? To je báječný svět betonu. Všude jsem tu knihu hledal. To je tvoje knížka, tati? Tuhle knížku jsem si půjčil z knihovny. A co je to knihovna? Odtamtud si půjčuješ knihy, Pepi. A když je dočteš, vrátíš je zpátky. Ale tatínek tuhle knížku vrátit zpátky zapomněl. Měl jsem ji opravdu moc dlouhou dobu. To nevadí. Můžeš ji tam vrátit zítra. Ale teď je čas jít na kutě. Až mi tatínek přečte nějakou pohádku. Tady nejsou žádné pohádky, Pepo. Prosím, přečti mi něco, tak tati. Jo. Báječný svět betonu. Beton je stavební materiál, který obsahuje písek, vodu a chemické příměsi. Kapitola 1. Písek. Pepa, Tom i maminka usnuli. Je ráno. Pepi s rodinou jdou do knihovny. Je. Proč je tu tolik knih? Pepi, v knihovně musíš být velmi potichu. Proč? Protože lidé sem chodí, aby si četli hezky v klidu. Další, prosím. Slečna Zaječice je knihovnicí. Zdravím, paní Pašíková, vracíte nám knihy? Ano, slečno Zaječice. Jdeme na to. Proč ten počítač pípá? Kontroluje, jestli jste nebyli nepořádní a neměli knihu půjčenou moc dlouho. Myslím, že tuhle jsem měl půjčenou poněkud déle. To nevadí, pane Pašíku. Nemůže to být tak zlé. Pane Pašíku, tuhle knížku jste měl přes 10 let. Nepořádný, tatínku. Omlouvám se, slečno. To je v pořádku. A teď si můžete půjčit další knížky. Slečno Zaječice, můžeme si s Tomem půjčit také knížku, prosím? Ano. Dětské knížky jsou tady v té části. Je, koukni. Víly, květiny, oblékání. Ahoj, Pepo. Ahoj, Dani. Půjčil jsem si knížku o fotbale. Ne. Ahoj, Pepo. Ahoj, Zuzi. Půjčila jsem si něco o zdravotní péči. Tomáš si vybral knihu o dinosaurech. Podívejte, co mám. Další dobrodružství ve světě betonu. A tady je o červené opičce. Ne, tu ne. O červené opičce je nuda. To je zase jiný příběh. Třeba bude zábavnější. Sadím se, že nebude. Byla jednou jedna červená opička. Vykoupala se, vyčistila zuby a šla do postýlky. Ne, hupsla do rakety a letěla na měsíc. Dala si svačinu z dinosaury, plavala po mořském dně a vylezla na tu nejvyšší horu. Byl to velmi náročný den. Bezva, přečti to znova. Můžeme si ji půjčit a číst si ji doma, Pepo. Ale já si chtěla vybrat tuhle knížku. Nebo tuhle knížku. Můžeš si domů vzít i 3 knížky, Pepo, jestli chceš. Ano. Ale nesmíš zapomenout vrátit ty knihy zpátky. Ano, slečno Zaječice. A vy také nezapomeňte vrátit tu vaši knihu zpátky, pane Pašíku. Táta už si to bude určitě pamatovat. Ano, Pepo, a ty jistě také. Ho, ho. Daniho pirátská oslava. Dnes má Dani narozeniny a tak pořádá oslavu. Všichni přišli převlečení za piráty. Poník Péťa je převlečený za kovboje. Zdravím! Nazdárek, kamarádi! To je Daniho dědeček převlečený za piráta. Ahoj, dědo Buráci!
Říkejte mi mořský vlku. Ahoj, mořský vlku. Který pak z vás mrzkých pirátů žebroní o dobrodružo a který o klidňonký moře? To je ale legrační řeč. To je pirátský jazyk. Jestli si se mnou chcete hrát na piráty, tak zavrčte. A je to nebezpečná hra? Není, Péťo. Děda Burác mi slíbil, že to bude vážně velmi bezpečná hra. Ale bude to napínavé, takže kdo si chce zahrát? Já! Tak tady je plán. Kdysi jsem měl hromadu zlata, co mi po právu patřilo, ale vzal mě na hůl nějaký kapitán Škrt. Cože? Pirátské řeči je někdy trošku obtížné porozumět. Kapitán Škrt mi vzal můj poklad. Víte, že kapitán Škrt je děsivý pirát. Některý z vás už ho možná znáte jako dědu prasátko. Děda prasátko. Vy najdete sklíž kapitána Škrta a poklad mi přinesete zpátky a nenecháte se chytit. Každý se těší, jak si zahraje pirátskou hru. Haló, dědečku, už jsme na cestě. Velmi dobře. Děda Prasátko a papoušek Lóra hlídají pirátský poklad. S rychlostí naší galeony a s větrem v zádech vyrážíme. Co to znamená? Vzhůru na palubu. Jo! Zastavit! Tady jsou záchranné vesty. Na lodi dědy Buráce musí mít všechny děti záchranné vesty. Ten bídák Burác by tu měl být každou chvíli. Tady máš šálek čaje, dědečku. Děkuji, babičko. Konečně, jsme všichni připraveni? Pane mořský vlku, potřebuju jít na záchod. Já taky. Co je tam mohlo zdržet tak dlouho? Haló? Je tam děda Burác? Myslel jsem, že si řekl, že jste už na cestě. Ano, už tam skoro jsme. Chvilku trvalo, než jsem dal posádku dohromady. Zvednout kotvy, spustit plachty. Jo, mořský vlku! Piráti veselí, tak to jsme před zemí. Každý z nás hledá rád slavný zlatý poklad. Země na obzoru! Děti dorazili do ovocného sadu dědečka Prasátka. Důležitý je dostat ten zlatý poklad, aniž budete chyceni. Sláva pirátům! Tíše, mami! Doufám, že tu nikde nejsou žádní piráti, co by mi chtěli sebrat můj milovaný poklad. Pepa a její kamarádi získali mince, aniž by přitom byli chyceni. To jsou čokoládové penízky. Všichni milují čokoládové penízky. Mám tě! Děda Burác byl nachytán. Jen mi zkus sebrat můj zlatý poklad. Je můj. Vyhrál jsem ho čestně a po právu. Ne, nic takového. Ale ano, vyhrál. Děkuji, kapitáne Škrte a mořský vlku, za skvělou pirátskou hru. Ale velmi rádo se stalo. No ovšem, bylo to velice zábavné. Všechno nejlepší, Dany! Tak tohle byla ta nejlepší oslava ze všech. Sláva! Na výletě. Pepa je s rodinou a karavanem na výletě. Dobré ráno, moje malá prasátka. Dobré ráno, tatínku. Miluju kempování. A protože jsme venku, mohli bychom strávit den pozorováním přírody. Výborný nápad, maminko. Podíváme se na program o přírodě. Jedním ze zázraků přírody je pták. Jak milé. Hůž, ptáčku. Neslyšíme pořádně televizi. Ale tatínku, přece jsme sem nepřijeli proto, abychom se dívali na televizi. To můžeme dělat doma. To je pravda, maminko. Je spousta míst, která můžeme navštívit. Třeba lesní svět. Co je to lesní svět? Lesní svět
je velký prales plný stromů. To bude asi nuda a velká. Nebo je tu bramborové městečko. Co je bramborové městečko? Je to výlet na brambořiště, zakončený ochutnávkou brambor. To vypadá dost zajímavě. Nebo Kačenkov. Co je to Kačenkov? Je to veliká řeka, plná kachníček. Kačenkov! Pojedeme do Kačenkova! Pepa a Tom milují kačenky. Jak se dostaneme do Kačenkova? Bude nás navigovat karavan. Ahoj, kam pojedeme dnes? Do Kačenkova, prosím. Pokračujte ve směru jízdy přímým směrem. Kačenkov, tam jedeme, moc se na něj těšíme. Vítejte v Kačenkově. Kolik vstupenek, prosím? Dvě dospělé a dvě dětské. Ať se vám kachničky líbí. A kde ty kachny jsou? Možná mají prázdniny. Co si takhle dát malou svačinku? Kachny se totiž vždycky objeví... Když si dáváme do nosu. Pepa a Tom milují pikniky. Dost, tati. Rohlík potřebujeme pro kačenky. No dobře. Ahoj, slečny kačenky. A už plavou další kachny. Jsou tu všechny sestřičky a vráškové. A ještě připlouvají další kachny. To jsou dědečkové a babičky. A tohle jsou všechny ostatní tety a strýčkové. A to byla naše poslední svačinka. Kačenky, poděkujte hezky našemu tatínkovi. Hoho, moc rádo se stalo. Miluju, Kačenkov. A přišel čas vyrazit k domovu. Schválně, jaká je nejkratší cesta domů? Jeďte dál rovně přímo do řeky. O, víš to jistě? Ano, vjeďte rovnou do řeky. Ale v řece přece nemůžeme řídit. Ovšem, to je přece nesmysl. Prosím, stiskněte modré tlačítko. Karavan vyjíždí přímo do řeky. Náš karavan se proměnil v loď. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Vítejte ve voze budoucnosti. Hele, to je děda Burác a pejsek Dany. Nazdárek, pane pašíku. Nazdárek. My si řekoutujeme, jedeme domů. Vyjeďte nahoru na další kopec. Jste u cíle svojí cesty. A jsme doma. Děkujeme za báječný výlet, paní navigace. Ho, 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 rádo se stalo. Je prima jet na výlet, ale je ještě lepší být zpátky doma v našem domečku. Dobrou noc, moje malá prasátka. Dobrou noc. Duha. Pepa se svojí rodinou jedou na výlet do kopců. Tak kdy už tam budeme? Ještě chvilku, Pepo. Zahrajeme si hru. Kdo z nás první najde auto jeho oblíbené barvy? Ano! Moje oblíbená barva je zelená. Moje oranžová. A moje zase červená. Tome, jaká je tvá oblíbená barva? Modrá. Tomáškova oblíbená barva je modrá. Uvidíme, jaká barva auta se objeví první. Dobrá. Přijíždí kočička Máňa v zeleném autě. Haha, zelené, to je moje barvička, vyhrál jsem. Ahoj, Máňo. Miau. Ahoj, Pepo. Teď jede pejsek Dany v dědečkově nákladáčku. Oranžová, vyhrála jsem. Ahoj, Dany. Ahoj, Pepo. Haha, tamhle je další auto. To je Zuzka. Ahoj. Ahoj, Pepo. Pepo. Jasně, Tome, to je modré auto. Vyhrál jsi. A to je ale hloupá hra. Po červeném autě není nikde ani stopy. Tady jede jedno červené auto, Pepo. Kde? Jakou barvu má naše auto? Je
Rodina dorazila do hor. Budeme mít úžasný výhled, až se vyšplháme na vrcholek. A jsme tu! Hurá! Koukněte, jaká je tu nádherná vyhlídka. Ale co to? Začalo náhle pršet. Kde je ten krásný výhled? No, tamhle je krásný výhled. Je to stánek se zmrzlinou slečny Zaječice. Zdravím vás. Dobrý den, pane Pašíku. 4x zmrzlinu, prosím. A jakou byste rád? Mentolovou, pomerančovou, jahodovou a borůvkovou, prosím. Dobrá. Koukněte, co mám. Zmrzlinu. A naše oblíbené barvy. Přesně tak. Zelenou pro mě. Oranžovou pro mě. Jahodovou pro mě. A Tomáškova je... Olé! Je, ukazuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha! Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen, když prší a do toho svítí sluníčko. Jú. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy? Ano. Červená a oranžová a zelená a modrá. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. O, půjdeme hledat ten poklad hned. Tak jo. Vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Jedeme! Slunce září a déšť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Je, kam ta duha zmizela? Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá, duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce, září a déšť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Neplatej, Tomášku. Možná nám tu duha nechala nějaký poklad. Tamhle něco vidím. Našel jsi duhový poklad, tati? Ano, velkou louži. Velikou plátivou louži. Hurá! Tohle je ten nejlepší duhový poklad ze všech. Králíček Ríša. Pepa s Tomáškem si hrají ve svém pokojíčku. Tohle je nejlepší dům ze všech. Tomáši, králíček Ríša je tady. Tomíku. Ríša. Dinosaj. Dinosaj. Haha, Ríšo, odpoledne si tě zase vyzvednu. Tomáš a Ríša jsou nejlepšími kamarády. Tom udělal z košíku na hračky velikou sopku. Ríša postavil ze stromů džungli. Tom vytvořil z písmenkových kostiček řeku. Dinosaur! Tom s Ríšou přeměnili pokojíček na dinosaurov. Já odcházím! Děláte hrozný binec! Já říkám brambora. A já říkám bačkora. Brambora. Bačkora. Brambora. Na deštivých dnech je prima, že se můžeme dívat na důležité programy v televizi. Bačkora! Brambora! Bačkora! Brambora! Mami, Tomík s Ríšou předělali pokojíček na dinosaurov. A v dinosaurově je strašný binec. Tom tady má svého nejlepšího kamaráda a já si tu nemám s kým hrát. Mohla bys pozvat ovečku Zuzanku. Zuzka je nejlepší kamarádka Pepy. Opravdu může Zuzanka přijít? A teď hned? Zavoláme jí. Haló?
tady ovečka Zuzanka. Suzy, to jsem já. Mohla bys teď přijít k nám domů? Ovšem, Pepo, mám vzít svoji uniformu sestřičky. Ano, a přijď rychle. Papa, Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednout. Tome, Ríšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. A já jsem důležitý doktor. Tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore, má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele. A tenhle dinosaurus nemocí až celý sfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Už! V nemocnici musí být ticho! A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne! V pohádkové říši nejsou nádraží! Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláčů? Tom s Ríšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže. A k čemu blátivé kaluže jsou? Ke skákání a dovádění. Všichni poskakování a dovádění v blátivých loužích milují. A je jedno, jestli jsou to velké holky.